Dobrý den, Lovianu, vítám vás u dnešního videa a dneska budeme jezdit na bobech. Ano, točil to House, tak jsem ho chtěl okopírovat. No. Prostě se mi to zdálo dobrý, není to žádná nudná minihra. No a trošku jsem pokročil, nechtěl jsem být úplně ze začátku, zase jsem byl líný, zapnul natáčení, ale zapnul jsem ho. No, tak já vám to předvedu, až teda dojedeme. Ono je trochu divné, jak jedeme, to neřešte. Ta cedule mě varovala. Spadl jsem na to úplně stejné místo. Fuá. No, takže takhle dostávám peníze. A tady upgrade si můžeme naše vozítko upgradeovat. Trail. Nechci traily. Drahé. Tu třeba tohle. Já mám 2000. Kolik mám? Armor? Takže nic si upgradeovat nebudeme. No, tak jedeme dál. Mně bych takhle jezdil na sjezdovce v realitě, kdyby tak jezdili všechny děti, tak tu civilizace neexistuje, tak tu není vůbec nic. Tohle. To přežil jenom Roblox panáčci. Se divím, že vůbec to. On jezdí po zadku. A proč jezdí vůbec po dveřích? Obuxy, obuxy, obuxy. Nemáme obuxy. Jedeme dál. Jediný slup, co tam byl. Nemůžu narazit do nějakého jiného, prosím. Prosím. Jediné kameny, co tu jsou. Jediný šutr, co tam byl. No, to jsem se dobře vyřídil. Šutr, co tam byl, to jsem se dobře vyřídil. Jo. Do té díry se mohl jít, jenže já ne. No dobré, dobré, nemusím to stopovat. Nebo... Ne, ne, ne. Když tak neovládám to, tleskám. Ovládá to něco? Když půjdu. Ach jo. Tohle doma rozhodně neskoušejte. Protože z toho je nadšený jenom tento Roblox panáček. Je. Kalatač, kalatač. Je, už jsme se dostali na planinu, kde klouzáme a já nevím proč, když tu není sníh. 1000 IQ. Tak teď bychom mohli mít na nějaké upgrady. No, radši si koupím lepší. 2000. 2000. To dáme. No, aspoň můj Roblox panáček to dá, doufám. No. Tam se to řízí. Já nechci pryč. No, on to jede. Prosím vás, nedělejte. Mami, já potřebuju Bobby. Máma řekne, jo, tak si je vem. Vy vytrhnete dveře a řeknete, už mám Bobby, už jedu. To nedělejte.
To není dobrý nápad. Fakt. Není to dobrý nápad. Jo, teď mě to ukazuje procenta armoru a dole procenta těch dveří. No. Ještě, že to není čokoláda. Vypadá to tak. A proč to vůbec na sjezdovce šutry? Je to divné? Na sjezdovce šutry? To už jsem si vyzvednul ten poklad. Jo. Můžeme mít jako barvy ohně, jo. Dobrý. Tak si do ohně. Kolik je to lidí? Docela hodně. Jo, tento už to má vyupgradený, no, to je co? To se jezdí. Se jezdí, když nemáš dveře. Jak jsem to daleko dojel? Já potřebuji fakt něco lepšího. Karton, ty tomu nic ne... Narážím. Z tamté chaloupky jsem se spawnul. Tam jsem se spawnul. Bože, prosím. Nějaké štěstí. Loď, děkuju. Doufám, že to pomůže ta loď. Že to nebudou jako dveře. Dobrý. Ty kameny, to není dobré. To není dobré. To. Ne. To není dobré. Ne. Kam to jedu? Prosím, jít aspoň rovně. Rovně. Tak, takhle. Jeď tam, kam mám myšku, tam. To nedopadne dobře. Já jdu dozadu. Stop. Končím. A počkáte, jako nedokážu peníze mít? Jasně. Myslel jsem, že to bude zábavnější. Co když si to nechám takhle, dám klávesnici jenom nohéčko, to se bude dívat dopředu. Něco položím na to Včko. Nechám to tak třeba hodinu, ono to bude pořád jezdit. Pokud. Zase tahle pipa jeskyně, tak se aspoň zastav. Stop. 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 Prosím. To si musím vyfotit. A raz. Ale ne, to jsem nechtěl. No tak, neotáčej se. Musím udělat na nějakou fotku na náhleďák. No dobré. Jo. Ty mě teda postrčil. Je, baterie je vybitá.
No, už není vybitá pohoda. Tak. Tak. Toto bude náhleďák. Uložit. Tak máme náhleďák. Tak. A jedeme dál. Počkat, kolik máme peněz? 1000, jo? No. Vypadá to, že už nám to nechce, takže já se asi tady v této blbé ikoně rozloučím. Pápa lidi, pápa. Pa.